Vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného kocourka Micinka. Nevím vůbec, z kterého konce začít. My jsme se rozpapali, Mistička je upatlaná, přátelé, ale on má probiotika, prebiotika. Drží se nás průjmyk. Výsledky z diagnostické laboratoře potvrdily neduhy. On je masivně začervený kocourek, vrací se mu to začerveníčko a vlastně má tam i bakterie, v té bakteriologii vyšly další potíže spojené se střevními komplikacemi. A dokud nebude v pořádku, tak samozřejmě nebude moci podstoupit operaci druhého ouška. Teď se vrátíme na začátek. Chlapeček přišel vlastně neurologický, nebylo pro něj místečko, zůstal v péči moc hodných krmičů a zjistilo se, že má aktivní formu toxoplasmózy, ta byla přeléčená, že má nemocná ouška, ale dokud tam byl hnis, tak do těch oušek více nebylo vidět. Posléze, když přišel na kontrolu chlapeček, tak se vlastně zjistilo, že má obě ouška vyplněná vlastně nějakým problémem a tak dále. Podstoupil CTčko, obě ušní buly už nalité, protože ne vždy jsou ušní buly nalité, ne vždy je ten problém hluboko v ouškách a ta horší strana už byla v tuto chvíli odoperována. Chlapeček je v léčbě, zjistilo se, že v tom oušku byl polyp, budem doufat, že v druhém taky, ale co mě teda maximálně trápí, nebo co nás všechny, on stále je hubený, stále má vystupující páteř, jo, stále je takový jakoby chudá. Prostě a stále se ho drží za červení, takže to oslabeníčko tam je. Budeme doufat v dobrý. My jsme rádi, že nám papá, že se rozpapal, on dostal ještě jedna antibiotika. A my jsme se bavili teďka při poslední vlastně veterinární kontrole, že pokud vlastně ten průjmík se bude držet, tak dostane ještě jedny léky, které vlastně by měly postupně cílit na ty jednotlivé střevní potíže, které tam jsou. A to je zase to, že každý ten případ je úplně jiný. Je to zase vlastně případ kocůrka, který v rámci toho oslabení jedno s druhým se přidává a tak dále a není to vůbec jednoduchá situace. Takže přáteličkové, držte mi cínkovi palce, protože zdaleka nemá vyhráno. Já jsem ráda, že mi papá, ale ono, jak to vejde do toho tělíčka, tak to druhou stranou zase vyjde ven, takže moc síly mu to v tuhle chvíli nedodává. Budeme doufat v dobrý, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.